Na začátku sedíme, za hlavu se držíme. Jakmile zazní povel start, nic nás nezastaví, jsme jak bár. Běžíme jako Gamzík, chválí nás pan Janzík. Dokola se točíme, jen tak, tak se držíme. Potom přijde dřep a dřep, mně se rázem zvýší tep. Z posledního vyskočím, do kotoulu se stočím. Nic mě nezastaví, jedu dál, dribluju si s míčem jako král. Na koš mířím, potom vířím. Do koše se trefím, ani potom nepolevím. Slalom rychle proběhnu a ani si nevzdychnu. Skok přes švédskou bednu je tady, už mám zaražené prdy. I přes všechny potíže mám dostatek kuráže. Do ruky beru florbalku, lehkou jako fialku. Na branku se zamířím, míček branku nemine, štěstím se jen zavířím, jsem šikula jen. Teď už jen cílová ravinka, aby mě pochválila maminka.